Já jsem na to měla tak silný. Tak já vám nevím. Někde tady zakrát to já jdu otevřít. A co si myslíte vy? I want to break free from you. I want to break free. I want to... I want to break free. I want... Já jsem si začala smát jen. Pane, do té kuchyně, já mám hlad! Uvař ten oběd a drž k***u! A pane! Naschledanou! Hahahaha!